Zdravím. My jsme jmenujeme Scrat Collective. Dohromady jsme se dali, nebo poprvé jsme se potkali asi jako spolužáci v ateliéru grafického designu na fakultě informatiky Masarykovy univerzity a dali jsme se dohromady asi jako díky podobné povaze, takže jsme si k sobě našli cestu docela jednoduše. Následně jsme začali spolupracovat docela spontánně na hromadě projektech, až se stalo to, že jsme byli osloveni festivalem Prototyp, jestli bychom některý z našich projektů vlastně nechtěli odprezentovat na tom festivalu, což byl pro nás takový první impuls, že bychom mohli nějakým způsobem začít spolupracovat nějak organizovaně. A od té doby spolupracujeme převážně na artechových projektech, právě jako Scrat Collective, který v současnosti čítá nějakých 7 členů, a z nich 4 spolupracovali právě tady na Bíloze pro barbershop Mr. Fox. Jedním ze spolupracovníků pro mě zde byl například Samuel Antol. To jsem já. Tak já jsem potom, jako jsem skončil na té fakultě informatiky, tak jsem teraz začal studovat multimediálnu vizuálnu komunikaci na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave. Ďalší je napríklad Pádík, alebo Bronislav Musil teda. Já teď studuju grafický design a nová média na Umpromce a teď jsem teda na Erasmu v Lublani. Co? Já teďka studuju prvním rokem tvůrčí fotografii v Opavě, ale teďka jsem v karanténě v Brně. A Marku? Jo, a já jsem vlastně jediný, který zůstal na Masaryčce, ale už ne na informatice, ale studuju service design a zároveň v současnosti pracuji jako výzkumník user experience pro jednu amsterdamskou firmu. Od organizátorů nám tady přistalo pár otázek, ke kterým nás poprosili, jestli bychom neřekli pár slov. Já bych vás, kluci, poprosil, představili byste vlastně, co naše výloha byla, někdo z vás? My jsme se bavili s majitelem a on nám sdělil, že spousta kolem jdoucích má z toho takový pocit, že ten barbershop je na ně moc luxusní a že se tam nehodí. A tak jsme se rozhodli, že tam do té výlohy dáme 2 takové blackboxy, které budou fungovat jako prostředníci mezi tím barbershopem a tím pozorovatelem. O co vlastně jde? Teda, jsou tam dvě fakt, vypadá to úplně obyčejně nebo úplně jednoduše černá krychle v té výloze a úkolem té černé krychle je vlastně vzbudit nějakou zvědavost, aby ten člověk se šel podívat blíž a v každé z těch krychlí jsou 3 kukátka. Přičemž, když se člověk podívá dovnitř, tak vidí takový malinký scénky, které se rozpohybují ve chvíli, kdy se tam podívá. V těch scénkách figurují zvířátka, které jsou maskoty parfému, který ten barbershop prodává, což bylo vlastně součástí našeho zadání ohledně toho, co bychom tam chtěli, nebo co oni by tam chtěli prodat, tak byly ty parfémy. Takže tam se pohybují ty zvířátka a zároveň u některých těch scének tak je vlastně vidět až dovnitř do toho barbershopu, ale pořád to funguje jako dveřní kukátko, tím pádem, když se člověk kouká do toho kukátka, tak zevnitř z toho barbershopu není vidět. Takže takhle kdokoliv může nakouknout, jak to vlastně vevnitř vypadá, aniž by se musel nějak stydět nebo tak. Další otázka je, jak přemýšlíme o designu? Jak přemýšlíme o designu? Já bych řekl, že je to docela náročné z takové odpovědi, ale v podstatě jde o to, že my se snažíme často využívat toho, že jsme se potkali právě na fakultě informatiky a že umíme nějakým způsobem pracovat s technologiemi, umíme programovat. Takže ve chvíli, kdy cítíme, že pro nějakou instalaci se tyhle ty skills nebo tyhle ty schopnosti hodí, tak toho rádi využijeme. Zároveň ale to nepoužíváme ve všech instalacích nebo ve všech projektech.
prostě ve chvíli, kdy můžeme využít něco, co umíme na rozdíl od některých ostatních, tak právě rádi toho využijeme. Ale zároveň povedať, že vlastně vytváráme nějaké ty vlastně rádi vytváráme interaktivní díla a tak, aby vlastně ty pozorovatelia alebo okolí idúci nějak ty díla mohli ovládat alebo byli přímo nějakou jejich součástí. Jo, což je vlastně pro nás je jako docela zajímavý. Ono často ty projekty, na kterých spolupracujeme, tak mají dost charakter toho, že spolupracujeme s různými technologiemi, se kterými jsme doteď jako nepracovali. A což jako hodně často znamená taky to, že se učíme za pochodu. Je to prostě taková určitě způsobem věc, kterou máme docela rádi, protože to, že pracujeme na nějakým takovým projektu, pro nás není jenom to, že nakonec vyprodukujeme nějaké umělecké dílo nebo prostě nějakou instalaci, ale máme rádi taky to, že se tím něco naučíme, co můžeme potom použít třeba v praktickém životě nebo při dalších projektech. Což sebou nese určitý rizika, že prostě ten proces je dost iterativní a stavíme na tom, co se zrovna naučíme, ale určitým způsobem je to pro nás naprosto klíčová záležitost, protože se tím chceme naučit i něco dalšího. S tím souvisí i ty fuck-upy, že vlastně je hrozně těžký slibovat ten konkrétně nadefinovaný produkt, který vám tady na konci dáme, protože v tom procesu se může spousta věcí změnit. Jo. Já si myslím, že to občas může být i problém a já jsem strašně rád, že i u takové věci, která je jako třeba ty výlohy, která je vlastně jako soutěž a má nějaký pravidla, který se musí dodržet, tak jsem rád, že tady ten náš jako experimentální přístup nebyl problémem, stejně tak jsem rád, že i vlastně v tom barbershopu to pro mě nebylo překážkou. A protože ne vždycky se hodí to, že my nedokážeme říct, jak to dopadne, nedokážeme přesně říct, co to bude, protože my i třeba v průběhu se můžeme rozhodnout, že něco vlastně je daleko lepší a nebo něco naopak úplně upustit, abychom místo toho na to mohli jít úplně jinak. Takže ne vždycky se to hodí, ale já si myslím, že tady to úplně krásně nám všichni vyšli vstříc a já jsem za to strašně rád. Jo, vyšlo to pěkně. Jsem taky zpětně strašně rád, že to bylo fajn. A máte ještě něco, co byste rádi zmínili, kluci? Já si myslím, že to je všechno. Tak jo, tak super. Moc krát děkujem a doufám, že se uvidíme na vyhlášení výsledků. Tak jo, zaskrát díky.